lidi. Máme tady zvláštního hosta, Toma. Jo. A budeme dělat kokotiny. Na hřišti. Jo, takže jdeme na to. První varianta, jdi dělat to, co chceš. Tak jdi. Tady na tom, jako vůl. Můl. Jako vůl, ty vole. Kolikrát budeme chtít? První věc hotová. Kolikrát? Domluvili jsme si pětkrát. No. Teda dvakrát jsme si domluvili. Druhá. Tak to je ty první. Je to na tý první. Jedno. Teď dělej. A teď? A teď ty. Uvidíte sama, jak se bude houpat na houpačkách. Tak taky kejmej, aby mě viděli, ne? Teď můžete vidět sama, jak se rozhoupává. Co? Teď můžete vidět sama, jak se rozhoupává. No ty vole, až budu nahoře, tak už mi bude blbě. Doufám, že se nepozvracím, jako minule, po té malinostce. Teď můžete vidět sama, že asi za chvíli skočí. Teď! A můžete vidět, jak si sám rozbil držku. Lajky! Lajky! A odběry. Teď ty! Přichtovku! Dvakrát! Jdi tam, Dury! Já to udělám lehce. Tak, už jsem tam. Teď můžete vidět. Jí, jako Superman. Tohle jsme si nedomluvili. Je dobrý. Jo. Dvakrát. Na to, že mám rozbité koleno. Dvakrát. A lajky. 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 Au! Dejte lajky, jinak vám zabijem. To je říkej. Já. Jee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 
Au! Ne, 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 mám video! Teď, teď já budu padat ksichtem. Teď bude vždy. Tak, bude padat. Pozor! Ksichtem vždy. Tohle. A já skočím sem, jo? Tak pojď sem. Teď čumte, jak skočí na štroubolní strombolínska. No proč neskákej? Dobrý, to nech být. Tady vidíte, jak se rozbil drifku. A teď uvidíme, jak sám nabourá na Kolbrndě. To jsme si nedomluvili. To je tak já, teď jak... Teď na řadě právě ty. Tak jak já nabourám na Kolbrndě, ano? Jo, prosím tě. Počkej, teď jsme si domluvili, že budeme běhat. Pojď se mi hřeště, debilové. Nože, jo. Tak ale ty se první. Jo, jasný. Ne, teď se nařídí ty. Ne. Tak jo, doberu. Tak teď uvidíte, jak sám za sebe bude dělat debilo. Musíš jí spadnout. To to mohli vidět. Teď já běžím za samým. Hvězdu!
lavičková. Lavičková přeci. Natáčím já. Budem po stolech. A budem se právě schazovat. Ale na mě dávaj pozor, já mám video. Pojď. Čau. No máš pravdu, no čau. Jo, právě že čau. Dobře, čau. Ne, čau tobě. A musíte to brát, že já jsem mladší. Jo, to je jasný. Takže vždycky zemřeš. Dobrý zemře. Pozor, mě neroztrhneš. Musím tě vyděnat. Ethyr, Hermelia. To je náš výhled. Tak jo, doufám, že se nám naše líbilo. Video líbilo a jdeme se rozloučit. Rychle! Teď uvidíte ještě krátkou ukázku. Tak jo, čusák, busák, autobusák!